České dráhy budou muset pravděpodobně zaplatit pokutu. Nezaměstnanost mírně vzrostla. Pěkný den, vítejte u nových zpráv R1. Na některých železničních zastávkách chybí ceník jízdného. To pobouřilo jednoho cestujícího a Českým dráhám tak kvůli tomu byla uložena pokuta ve výši 150 000 korun. České dráhy se samozřejmě proti uložení pokuty odvolaly. Podle úředníků je chybou to, že cenu se cestující dozví až ve vlaku od průvodčího a to už musí jízdné zaplatit, protože nástupem do vagónu uzavřel smlouvu o přepravě. Dráhy se však obhajují tím, že cenu lze zjistit na internetu. O celé kauze by mělo být definitivně rozhodnuto do jednoho měsíce. Pro televizi R1 jich Martina Brožová. Po delší době se opět podíváme na to, jak to vypadá s nezaměstnaností na Vysočině. Podle statistik totiž v červenci stoupla na 5%. Oproti předcházejícímu měsíci byla v červenci nezaměstnanost průměrně o 0,2% vyšší. V kraji bylo bez práce celkem 16 958 lidí. Ke zhoršení situace došlo ve všech okresech. Největší míra nezaměstnanosti zůstává v Třebíči. Nejlépe na tom je naopak Pelhřimovsko. Pro televizi R1 jich Martina Brožová. Touto zprávou se s vámi dnes loučíme. Mějte se hezky a na viděnou opět příště. Užijte si léto na zahradě. Dlažba Semelrock vám zpříjemní pobyt na terase i u bazénu. A nyní je tu novinka. Porcelánové dlaždice Airpave. Grafické návrhy plochy provádíme zdarma. Semelrock, to je vytříbený smysl pro design vaší venkovní dlažby. Čistá voda, základ pro zdravý život. Euroclean, to je jednička v čištění vody od A do Z pro průmysl i domácnost. Změkčení, odželeznění, odstranění dusičnanů, bakterií, těžkých kovů, vodního kamene a celková dezinfekce vody. Euroclean je specialista na elektrolytickou úpravu vody. Dodává domácí vodárny a čerpadla Kalpeda, provádí záruční i pozáruční servis. Více informací najdete na našich stránkách www.euroclean.cz. Georgia Olomouc dodává čerpadla na čerpání veškerých kapalin od všech klíčových tuzemských a zahraničních výrobců. A to jak pro domácnost, tak pro průmyslové využití. Dále provádí záruční a pozáruční servis všech typů čerpadel, včetně montáže. Na základě vašich požadavků vypracujeme nabídku na typ čerpadla, cenu a dodací termín, včetně servisu. Nevíte si s něčím rady? Naše stránky www.georgia.cz nebo náš odborný personál vám dají odpověď. Nadešel čas pro pravé barmanské profesionály. Rozjeďte tu nejlepší barparty s exkluzivními likéry od Fruko Schulz, Jindřichův Hradec. Není proč dělat kompromisy. Měníme chuť v ten pravý prožitek. Nové likéry od Fruko Schulz, Sponzorem tohoto pořadu jsou sportovní koloběžky pro dospělé Cruzis. www.cruzis.cz. Tento pořad vám přináší Stampy, obchod s výpočetní technikou a internet service provider. Už po čtvrté budeme špacírovat po maďarském městě Egeru. Nabídneme vám několik tipů, jak zaujmout vaše ratolesti. Nejprve se vyšplháme na astronomickou věž. Potom zjistíme, že fyzika může být tu a tam i zábavná. Pozdravíme vojáky z Egerského hradu a nakonec se společně vyřádíme na termálním koupališti. Program je nabitý až k prasknutí, tak tedy vítejte na špacíru. Z
Stojíme na observatoři Vysoké školy v Astronomickém muzeu, které můžete v případě, že se sem vydáte, navštívit samozřejmě i vy. A já vás tady upozorním na jednu takovou zvláštnost. Možná to vidíte, že tady na Zemi je takové malé bílé kolečko, světýlko od Slunce, které sem prosvítá a označuje nám astronomické poledne. To astronomické poledne nemá vlastně vůbec nic společného s tím naším klasickým polednem, kdy sedíme u oběda. Třeba tady v Egeru je to astronomické poledne přesně ve 12 hodin 45 minut. To ovšem to kolečko není tam, kde ho vidíte teď, ale je přesně tady na tom, já to nazvu poledníkem zdejší observatoře. Mimochodem, když už jsme u toho poledne, tak tohle zařízení je také velmi zajímavé, ale nenašli jste ho tady v Egeru v úplně každé domácnosti. Byla to výsada spíš těch bohatších. Každé ráno se tam ta jamka, kterou vidíte, napěchovala střelným prachem a když bylo pravé poledne, sluníčko zazářilo skrz to zvětšovací sklo, prach se vznítil, ozvala se rána a všichni věděli, že i tahle bohatá rodina ví, že je pravé poledne. Stará známá pravda říká, že nejvíc se každý naučí hrou, a to platí i v Egeru. Průvodci po světě zábavné fyziky zaujmou vaše děti mnoha pokusy, například s elektřinou. Různobarevné záblesky a jiskření poté vystřídají modely, využívající pro svůj pohon solární energii. Ta má jistě velkou budoucnost. Hned u vedlejšího stolu díky síle magnetu vykouzlí náš průvodce kluziště bez ledu. Nechybí tady ani vzdušné proudy. Naplníme horkým vzduchem pomyslný balón a necháme se přenést za hvězdami Egerského hradu. Tady na vaše děti čeká pravá nefalšovaná bojovka. Na téhle mapce vidíme plánek hradu a děti tady hrají takovou hru, že mají očíslované různé části hradu, musí je najít a splnit nějaké úkoly. Tito tři mladí muži představují maďarské vojáky ze 16. století. Oblečení, které mají na sobě, tak reprezentuje módu 16. století v tomto regionu. Obecně veškeré východní národy měly podobné odívání, jako tady pánové, Turkové, Rusové, Poláci. Všichni vypadali podobně. Pásek, který vidíte na vojácích, tak je 4 metry dlouhý a 0,5 metru široký a obmotává se kolem vojákova těla 3 až 4krát. V 16. století se už začaly používat střelné zbraně se systémem spouště. Touhle zbraní je velmi jednoduché zacházet, jeden voják může velmi snadno mířit, střílet a porazit tak plně obrněného jezdce, takže velmi snadno získá převahu na bitevním poli. Mlsné jazyčky, milovníky sladkého, ale také umění rozhodně přivábí muzeum mistra cukráře Lájoše Kopčíka. Jehož jméno najdete mimo jiné i v Guinnessově knize rekordů a oprávněně. Muzeum nabízí na 150 exponátů a i když tomu mnohdy nebudete chtít uvěřit, vše je vyrobeno z marcipánu. Největším mistrovským dílem muzea je rozhodně barokní pokoj, který je zkrátka k sežrání. Celé zařízení, podlahy, tapety, záclony, obrazy na stěnách, štukování, lustry, krb, pohovka, stůl, všechno je vyrobeno z marcipánové hmoty. Po takové náloži sladkého musíme ale trošku zasportovat. Co třeba na termálním koupališti? Tady se dá řádit v létě, ale dokonce i v zimě. Tyhle lázně byly otevřené v roce 1932 a obsahují celkem 7 bazénů s termální vodou. Z toho 3 bazény jsou s vodou s radunem a 4 jsou s vodou se sírou. Takže tato voda je velmi dobrá pro pohybové ústrojí. No a tady ten krytý bazén, ve kterém právě jsme, je velmi dobrou alternativou pro dlouhé zimní večery, kde si můžeme užít krásnou teplou vodou, která má 34 stupňů Celsia. Je libo trochu vodního aerobiku? Není žádný problém. Můžete si ho vyzkoušet pod vedením zkušené lektorky.
Máte raději tobogány a skluzavky? Ani ty tady nechybějí. Můžete si vybrat hned tři varianty mokrého klouzání do vody. Reggie si vybrala tu duhovou a šla do toho po hlavě. Nestačila ani oschnout a už měla namířeno rovnou k průhledným koulím na hladině dalšího bazénu, aby vyzkoušela aquasorbing. Vlézt dovnitř průhledné koule s pomocí asistenta nebyla tak velká potíž, ale na vodě to už bylo se stabilitou horší. Můžete si to sami vyzkoušet. Poslední zastávkou na dnešním výletě po koupališti je tento 200 let starý platan, který byl v roce 2013 zvolen stromem Maďarska. Pokud budete citliví a soustředíte se, tak můžete dokonce cítit na svých rukou vibrace tohoto stromu. No a z tohohle místa se s vámi loučíme. Nashledanou! Vítejte na špacíru. Jeho dnešním cílem je vesnička Těpeře, která leží nedaleko Železného Brodu. Naším hostitelem bude tentokrát mistr sklář, který je poslední v České republice, kdo se živí foukáním figurek z bižuterního barevného skla. Jejich výrobou se zabývá víc než 30 let. A bylo by škoda, aby s jeho odchodem do důchodu tohle nádherné umělecké řemeslo zaniklo. Co třeba najít si nějakého nástupce a vyučit si ho tak říkajíc od píky, pane Sobotko? V rodině se bohužel nikdo nenašel, no ale začínají se rodit vnoučata, tak uvidíme. Ale do učení není to nic jednoduchého. Je to o dnešním školství, o jeho financování. Co pak škola je v Železném Brodě, město skla, tak tam je sklářská škola. V Jablonci učiliště, všecko dobře funguje, ale někam ty děti musí chodit na praxi. No a to už začíná být ta tragédie, kdo to bude financovat. Ani během našeho povídání nepustil pan Sobotka skleněné trubičky z ruky a jak se sami můžete přesvědčit, dílo se mu opravdu dařilo. Až se člověku nechce věřit, že by to bylo takové umění, vypadá to zkrátka úplně jednoduše. No, je to jednoduchý, tak jako každá jiná ruční práce, když člověk umí a je v tom svým oboru mistr, vlastně, tak to je sranda. Ať jsem truhlář nebo cokoliv jiného, že jo. Každá figurka, kterou pan Sobotka vyfoukne, je malým uměleckým dílkem s duší a osobním kouzlem, ať už vzniká několik hodin či dní nebo jen pár minut. Při foukání figurek se nepoužívají žádné formy, vše je závislé na fantazii a umění foukače, který ze skleněných trubiček české výroby u benzínového kahanu tvoří křehký skleněný svět. Za pár minut vykouzlil pan Sobotka z červené trubičky kočku. Tak jsem se ho jako správný rejpal zeptal, jestli bych si to mohl vyzkoušet. To přece nemůže být tak těžké, když on stíhá tvořit, foukat a ještě si s námi povídat. Jo? A pěkně jsem narazil lidičky, ona to vážně není žádná legrace. Dostal jsem za úkol vyfouknout z trubičky obyčejnou kouli. Pustil jsem se do toho zvervo. Na první pokus jsem vyrobil něco, co bych nazval nepískající skleněnou píšťalu. Vytvořil jsem dírku. Tak kuličky mi nejdou a dírky už. Na ten druhý, to jsem se víc snažil, vznikl bachratý patvar, který jsem vydával za ptáčka. No, kulička to teda není, no. Je to možná je to spodek na ptáčka, aby se musel bohnout hořejšek. Když jsme se loučili a kamera už odpočívala v kufru, posteskl si pan Sobotka. Jenom doufám, že jednou, až budu končit s prací a to už opravdu nebudu moct dělat, neskončí se mnou i kdysi slavné železnobrodské foukané figurky. A já k tomu dodávám, byla by to obrovská škoda.